funguj! A dobře, že jste přišel. No prosím vás, pojďte se na to sám podívat. Podívejte se tady na tohleto. Víte, já jsem u policie 20 let, ale pořád mě ještě zaráží a rozesmutňuje, co dokáže jedna lidská bytost udělat druhý. Podívejte se na to. Co se divíte, šéfe, když se snažíte pořád nainstalovat Windows? No ale já jsem viděl věci. Stovky uřezaných hlav v lednici. Kilometry střev namotaných na stromy. Ukrajinský mafiány s betonovými holinkama vytažený z přehrady fialový na folklí. Ale vždycky. Vždycky, když si myslím, že tenhle svět už mě nedokáže ničím překvapit, tak Microsoft si vydá nový operační systém. Tak mám pro vás ale další dobrou zprávu, šéfe. No výborně. Došlo k vraždě. K vraždě říkáte. Máme práci. No tak to je skvělé, protože když došlo k vraždě, tak to znamená, že někde venku je vrah. Brilantní důha, brilantní. Ano, a jak už řekl Tolstoj, po každém zločinu následuje trest. Dostojevský, šéfe. Dostojevský? Po každém zločinu následuje Dostojevský? Ne, neskoušejte se mě tady přechytračit. Víte, že na této pozici sedím díky tomu, že jsem s detektivním detailem úplně nejlíp prohlídl stovky tisíc míst zločinu. A kdyby tam byl nějaký Dostojevský, kdyby tam jenom ochomítal, tak já na něj přijdu. Čekejte. Leda, že ten Dostojevský by byl opravdu maličký. V tom případě bych ho možná přehlídl. Jak velký je ten váš Dostojevský? No, Dostojevský je určitě jeden z největších světových literátů. Ale větší než Godzilla. No, z literárního hlediska určitě. Tak vidíte, to by jsem si určitě všiml. Navíc zamyslete se nad tím, co říkáte. Prosím vás, takhle do té policie daleko nedotáhnete. Kdyby měl být Dostojevský na každém místě zločinu, tak kde najde čas na to, aby napsal Vojnu a mír? To byl ale Tolstý. Tolstý? Ano. Tak, haha, dostal jsem geniální nápad. No ale nedostanu se do databáze. Paráda. Takže počkejte, uděláme to po staru. Máme tady toho Dostojevského, máme tady toho Tolstýho. To jsou co? To jsou dva Rusové. Co jsem vás učil, když jsem nastoupil do policie? Že jakmile jsou někde dva Rusové a více, tak to znamená jediné. Ruská mafie. Takže vy se teď seberete, zajdete zatknout toho Tolstýho, přivedete ho na místo, trochu si ho proklepneme, já si tady zatím sepíšu nějaký frustrující otázky. Já bych rád, šéfe, ale Tolstý je už přece dávno mrtvý. No to je přesně jejich metoda, tohleto. Jakmile je někde svědek, tak se ho ruská mafie okamžitě zbaví. Ale já vám řeknu něco. Tohle je moje město, já si na ní dávám pozor. A tady mi nikdo vraždit literáty nebude. Za tuhle jejich aktivitou. Uděláme jednou pro vždy tečku. Ty jsi mi povedl, co? Dobrý humor. No, prosím vás, literáti píšou knihy, v knihách jsou věty, na konci věc jsou tečky, takže zatím jejich uděláme tečku, že jo? Ten byl trošku slabší, tenhle vtip. Jo, každý umí dneska kritizovat. Každý, včetně vás, ale aby někdo něco vymyslel, tak to ne. Víte co, zbalte si kufřík s těma vašima nějakýma srandama na vyšetřování a jdeme kam? No, nevíte, že jo? Proboha, chlape, vy se toho musíte tolik naučit. Jdeme samozřejmě na místo činu. Kde to jsem? Jak jsem se sem dostal? Ježiši, klid, šéfe, jste na místě činu. Kde byste byl jinde? Před chvílí jsem seděl v kanceláři, najednou jsem tady. Co to je? No tak to je střih. To používáme, aby jsme si ušetřili tu cestu z kanceláře sem. No, samozřejmě, já jsem zapomněl vlastně. Musíme to používat častěji, protože to ušetří spoustu času. Tak a teď jste říkal, že jsme na místě zločinu, jo? Ano, jsme na místě zločinu a máme tady mrtvolu. Kde? Tady, přímo před vám. Prosím vás, co vás vede k závěru? Že tohle je mrtvola, když ten pán leží na kauči a evidentně si dává šlofíka. Dává si šlofíka v tratovišti vlastní krve a nedýchá u toho. Ale tak, mladý muži, ze svých zkušeností vím, že spoustu lidí jsme našli v tratovišti vlastní krve, nedýchali a najednou vstali a odešli třeba do práce. I v případě, že měli venku vlastní vnitřnosti. No tak, co byste po nich taky chtěl? Vždyť jsou pořád zavřený v břiše, musí být deprimovaný. Občas potřebuju vyvenčit, ne? Tak, vnitřnosti se nevenčí, vnitřnosti jsou uvnitř, proto se jim říká vnitřnosti. No tak se hned nevstekejte, taky nemůžu vědět všechno. Dobře, tak abyste viděli, jak se to vyšetřování dělá, tak začneme podle příručky. Ano. Takže říkáte, že tohle je... Mrtvola. Mrtvola. Jaký I se píše v mrtvola?
Tam se žádný nepíše. Počkejte, jak to mám rozumět, jako žádný měkký nebo žádný tvrdý, vyjadřujte se jasně, chlapek. Já nevím, tak třeba žádný měkký, no. Že jo, protože je to vyjmenovaný slovo bože, jako kvadrafonní nebo kubický, já si to hned myslel. L. A. Pokračujte, mladý muži, sleduje vás. No, situace bude každopádně složitější, protože obětí je... Jaký obětí, co sem do toho taháte, nějaký objímání, jste snad homosexuál? Já vím, že na stanici máme několik buchviček, mě osobně to nevadí. Já jsem tolerantní, ale takhle při vyšetřování to rozhodně na mě nezkoušejte. Já nemluvím o žádným objímání, já mluvím o oběti. No ale kolego, jedna věc, vyšetřování musí být exaktní. Před chvílí jste tvrdil, že je to mrtvola, teď tvrdíte, že je to oběť. Tak se rozhodně teda máme co zapsat do protokolu. Je to samozřejmě mrtvola i oběť. Aha, takže on měl dvě zaměstnání. A oběť si zřejmě přibral jako vedlejšák, aby si přivydělal. To si musíme poznamenat. Takže O, B, jaký I se píše? Tvrdý. Jasně. J, E, T. Je, hele, nakreslil jsem prase jedním tahem. Je to také člen královské rodiny. Cože? Ne, to prase, ta mrtvola. Jo, takhle, takže další zaměstnání. Jo. Poznamenávám člen, tam naštěstí žádný tě není. Takže to je člen, oběť, mrtvola, já vám řeknu, nedivím se, že je mrtvý, protože při téhle aktivitě se musel sedřít smrti, on se normálně utáhal prací. No to je možný, ale podle soudního lékaře byl zavražděn úderem tupým předmětem do hlavy. Bez urážek, prosím. Tak, koho jsem urazil? Prosím vás, vedeme tady civilizované vyšetřování, nejsme v Jižní Americe, v Ázii nebo v Africe. Nebudeme nikoho urážet, budeme se držet předpisů. Ten předmět nemůže za to, že nepobral dostatek inteligence, protože samozřejmě, jak sám víte, ne každý může být chytrý jako já. Prostě ho někdo praštil něčím těžkým a tvrdým do hlavy a potom ho ještě navíc vykuchal. Ano, ano, ano. Koho? No prince. Další mrtvola? Tady je mrtvejch jak u Shakespeare, ale no, ne, to je pořád jedna a táž osoba. No ty a ten byl aktivní, co? No ale hlavně to nebyla jen tak ledáká osoba, to byl perský princ. Takže vy naznačujete, jestli jsem to dobře pochopil, že tady oběť, člen, mrtvola byl ve skutečnosti vysoce postavené zvíře. No, to byl, ano. To je dobře, protože pro tyhle situace tady mám speciální repliku, sledujte. Ani vysoký post tě nezachrání před smrtelným pádem. Nuž, tak vydejte zatykač na toho vraha, na toho tolstého. Případ vyřešen, jdeme domů. Jo, chtěl jsem vás poprosit, jak jsme tady na začátku dělali ten střih, jak se tomu říkal, mohl byste mě takhle hodit domů, přeci jenom bych chtěl být doma před 10:00 dneska. No ano, šéfe, hrozně rád bych vás někam hodil, ale nejdřív bych chtěl podotknout, že tolstý je ještě pořád mrtvý a hlavně on přece s naším případem nějak nesouvisí, on pro nás není důležitý. Ale to si jenom myslíte, zapamatujte si jednu věc. Nikdy, ale opravdu nikdy, nevěřte Tolstému. Dobře, nebudu mu věřit, ale co je důležité, je to, že jsme tu mrtvou našli v zamčené místnosti. No a co to má s čím dělat? Přece nečekáte, že když se někdo nechá zabít, tak předtím odemkne dveře policii, připraví jim papuče, aby jim nenastydli nožičky. Od toho máme šperháky, od toho máme průbojníky, aby jsme se někam dostali, ne? Ne, já už nečekám nic, já jenom tím chci naznačit, že k té oběti nebylo jak se dostat. A já už vidím, kam míříte, vy chcete vidět profesionála v akci. A to se vám podaří. Dekády detektivní práce ve mně vypěstovaly dokonalý pozorovatelský instinkt. Sledujte, jsou nám brýle. Obhlédnu místo zločinu. No jak jsem vám říkal, po Dostojevském ani stopy. Aha! Okno, to bylo přece otevřené, ne? Tak to máme, balíme. Myslíte to okno, které nejde otevírat? Ne, tak to otevřené nebylo, navíc jsme v 35. patře. To je vlastně pravda, sem by nedosáhli. Protože ten, kdo vraždí, ten je lže a lež. Má krátké nohy. No, to sice má, ale šéfe, co je další důležitá věc, nešlo o loupežnou vraždu. Oběti zůstaly kalhoty, zůstaly jí kvalitní boty s podrážkou z vibramu a hlavně zůstaly jí tady ta ornamentální dýka. Řekl bych velmi cena a troufám si tady říct takovou menší teorii, podle toho, kde jsme tu dýku našli, že by mohlo jít i o vražedný předmět. Tak to dejte mezi důkazy, mladej, a teď nerušte, protože přišel čas na závěrečnou repliku. Tento muž cestoval z Perzie
až do České republiky. Jen proto, aby zde našel smrt. To je vlastně pravda, sem by nemohli dosáhnout, protože kdo vraždí, ten je lže a lež. Má krátké nohy. Hele, nekraďte mi hlášky. Já vám nekradu hlášky, šéfe, vy jste to už říkal. Ne, já jsem to teď chtěl říct a vy jste mi do toho skočil a ukradl mi to. Ne, vy jste to před chvíli říkal, ne. Já jsem takhle držel tu dýku a ta dýka... To je vlastně pravda, sem by nemohli dosáhnout, protože kdo vraždí, ten je lže. A lež... Vrací čas? Ne, má krátké nohy, to je přísloví, vytrumbero. Ale ne lež, ta dýka vrací čas, hele. To je vlastně pravda. Sem by nedosáhli. Protože kdo vraždí, ten je lže. A lež má krátké... Blá. Prosím. Víte, šéfe, vy si to stejně za chvíli nebudete pamatovat, ale takže vám konečně můžu říct to, co si myslím. A to je, že vy jste úplnej mýmant, úplnej debil, úplnej ubožák, který tady furt měl nějaký nesmysly a vůbec nedává pozor na to, co se tady děje. Teď vy tu detektivní práci děláte jako Hurvínek válku. Vy jste úplnej lupák, jak byste se mohl probovat dostat na tu svoji pozici. Jako protekcí, tak uvědomuješ si, co teď děláš. Ty, já si můžu dělat, co chci, já můžu třeba... To mě baví to. Tohle si odskáčeš, to si já, píš, tohle to... Ty já, budeš. Já si to odskáču. Tak sledujte, jak si to odskáču, hele. Jo, a teď mě ještě tou dýkou chceš vykuchat? Já mám kurz Eurady, to na mě nefunguje. Vracíme čas, šup. No, jsem zvědavý, co? Jo, ještě pořád se můžeš omluvit. Proč to nefunguje? Jenom na tři použití. Jo, a kde je ta omluva? To nebyly tři, ještě jedno, ne? Pořád to může být hysteráče, pořád se z toho můžeš vylízat a dělat na stanici aspoň uklízeček. Já z toho vedra tady prostě rozumíte ten tlak toho vyšetřování. Já jsem se snažil vžít do role toho vraha, víte, rozumíte, do toho hněvu, abych jako se vcítil. Tak to se radši začíná vžívat do role nezaměstnanýho, protože to, co si tady předvedl, i ta omluva, ti nepomůže. Šefe, to je jediný štěstí, že tě nevyhodím teď hned, je, že vyšetřujeme vraždu. A že já jsem si právě všimnul stopy. Je to sopa malá, každý jiný by ji přehlédl. Je to zašifrováno, ano. Ale to nevadí, protože díky tomu, že mám praxi a můj deduktivní smysl je na 120%, jsem odhalil, že tady princez Perzie zabil Kratos. Okamžitě ho přiveď na stanici, bude výslech a pak ho zabásneme. Aha. To byl asi zase ten střih. Jsme zpátky na stanici. Nevím, proč mám jiný triko, ale asi mírná chybička. A mladý, to se vám povedlo, dostal s násem rychle. Pojďte, půjdeme na kafe, probereme tu naší hádku. A je tady nějaký cizí člověk. Šefe, to není cizí člověk, to je pan Kratos. Pan Kratos. Je podezřelý z vraždy. Tak proč ho sem taháte? Co když mu jedna vražda nestačila, bude chtít zabíjet dál? Protože tohle je naše výslechová místnost, tak jsme ho sem vzali, aby jsme se ho mohli poslechnout. Poslechnout? Aha. No, kamarádičku, teď zjistíš, jak se to dělá u policie. Ruce od sebe. Pořádně od sebe. Předkloň se. Ať. A teď dýchej. A teď nedýchej. No jo, máš tam šelest. Asi za špičatilou levou plíci. Teď zase dýchej. Šefe... No prosím vás, nepřerušujte, poslouchá. Šefe, já myslel poslechnout jako, že se ho na něco zeptáme a poslechneme si jeho odpovědi. Jo takhle, jako že bysme na něco zeptali. Ano, zeptali. Dobře. Hele, jestli nám budeš lhát, tak my to poznáme. A zmalujeme ti ciferník tak, že tě ani vlastní máma nepozná, jasný? Jasný. Takže, jak se máš? Dobře. Dobře, jo, opravdu. A co říkáš tomu, jak včera večer hrála Sparta? Já to nevěděl. Jo, tak ty jsi to neviděl. A to ti jako máme věřit, jo? Já se na fotbal nekoukám. A hlavně včera jsem celý večer masakroval olympský bohy. No vidíte, už se veze, čemu dobu. Šéfe, jestli můžu mít takový návrh, že bychom se ho třeba zeptali na něco, co souvisí s tím naším případem? S případem? S tou vraždou. Ah, jako že bychom... Ano, a jsi možná myslel,
že to tady bude jednoduchý, ale bude to tady zatraceně složitý. Právě teď začíná přituhovat. Takže jméno. Kratos. K, R, A. Jaký I se píše? Tvrdý. Aha. O, S. Povolání. Bůh války. No tak počkej, bůh války, to je docela zajímavé povolání, takové nevšední, to nedělá zrovna každý, že jo? Nestěžuju si, no, slušnej plat, volná pracovní doba a hlavně můžu se pomstit těm, co můžou za smrt mojí rodiny. A k těm patří i princ Perzie, co? Ne, nebo jo, já myslím, že za to můžou ty olympský bohové a ilumináti, svobodní zednáři, ženatý zednáři, ženatý pekaři, čerstvě rozvedený mlíkaři a pošťáci. A se podezřele motají kolem mojí schránky. Ale pojď sem. Normálně s těma pošťákama, jo. Já mám takovou jednu teorii, kterou jsem ověřil už pozorováním hrozně dlouhým. Pokaždý, když se nějaký pošťák motá kolem mojí schránky, tak ten samý den v ní najdu dopis pro mě. Tohle nemůže být náhoda. Co jste měl proti princi z Perzie? Já? Nic. Když jsem ho dneska viděl poprvé a už byl mrtvý, přísahám. On! Jo, on! No, kamarádičku, co jsi měl proti princi z Perzie, co? Já proti němu? No. On proti mě, že jsem mu prej ukradl jeho trademark. Jo, trademark, jo. Taky mám doma nějaký německý trademarky. Prej běhání postek, že s tím první přišel on. Je pravda, že jsem v posledním dílu si trošku zaběhal, ale... Kdo to dneska nedělá? Každý. A on začal, že jsem jenom jeho skinheadská verze a že jsem opičák a to jsem si nemohl nechat líbit. Přiznává se. Proto jste ho zabil. Jaký zabíjení? Poslal jsem na něj právníky. To, že jsem bůh války, neznamená, že se budu hned s každým prát. To je na slovíčko. Aby já jsem podezřelý člověk neslyšel. Mám totiž pocit, že je to převlečený Tolstoj. Jo. Tak a dost. To mám plný zuby, tohle dál nejde, já tady končím. Ty do příštího dílu, prosím tě, neopouštěj město. A vy šéfe, Ježíši Kriste, dějte se dohromady. Tohle přece dál nejde, takhle ten příběh nikdy nedokončíme. Jako jasně stupidita je fajn, ale odsamsať, podsamsať, jo, odsamsať, podsamsať. Vážení diváci, já se vám omlouvám tímto, že vlastně se nám to trošku vymklo z rukou, ale my do toho příštího dílu to určitě dáme všechno samozřejmě do pořádku a ten příběh bude dokončen přesně tak, jak má být dokončen. Děkuji. Končí teďka. Tak to je asi konec, co? Tohle znamená jediné, že z toho uděláme trilogii.